válečné zajatce ve Vietnamu čekali ve vězení drsné podmínky. Pokus o záchranu je ale jen malou částí činnosti tajné sítě. Tahle aktivita je pokládána za jednu z nejvýznamnějších v celé historii naší agentury. Tajná operace měla přinést jejich osvobození. Máme spoustu věcí, které jsou utajované, ale tohle bylo doopravdy přísně tajné. Protože špioni se popravují. Čeká je zkrátka smrt. Špion v hanojském Hiltonu. V sobotu ve 20 hodin na CS History.